Nazdar lidi, tady je Nakaši a vítejte u unboxingu pošty od vás. A já vím, že jsem dlouho žádný nevydával, ale mělo to své důvody, věřte mi. A já vám je povím asi až na konci, ale napřed mám jednu docela dobrou zprávu, teda aspoň hlavně pro mě. A tou zprávou je to, že vy jste si docela dost stěžovali na kvalitu toho videa minule a mně se dokonce ozvala jedna společnost a řekli mi, že by mi půjčili telefon na nahrání jedné epizody a že si ho prostě můžu vyzkoušet a jenom tak a tak mi ho půjčili, je to tenhle ten telefon a chci jenom vás ujistit, že ho nedostanu, jako musím ho vrátit potom, ale už to, že jsem ho dostal půjčený, je pro mě hrozně, hrozně fajn a já ho dneska vyzkouším a zkusím to natočit s ním, uvidíme, jestli ta kvalita bude lepší, nebo horší, nebo rovná se. A uvidíme. Jinak, ohledně toho telefonu, je to Huawei P8, měl by být relativně novej, já o něm zase tolik extra věcí nevím. Hlavně mě zajímalo, jestli bude dobře natáčet a to uvidíme. Hele, tady dokonce vidíte, jak já tady teďko nahrávám, ahoj, tohleto video. Hlavní věc, která mě zajímala, byl ten poťák, se kterým to chci nahrát. A tady na tom obalu, ještě jsem to ani neslopnul tu folii a ještě to ani vůbec dělat nebudu, protože ho budu vracet, takže... ale tady píšou, že tady má 13 megapixelů, takže by to video mohlo být relativně fajn, doufejme. Jinak zkoušel jsem ho, chvilku jsem si s ním hrál a... jede naprosto krásně, je to docela změna oproti mému telefonu, takže jo, super, takže děkuju za půjčení, vy lidé, kteří jste mi ho půjčili a já se přepnu a od teďka už budu natáčet tímhle. Tak, aha, doufám, že už to točí. Tak víte, možná ještě jsem si tady trošku uklidil, abych měl kam dávat ty vaše dopisy. A dneska jich mám na programu docela dost. Přišlo jich docela dost, což mě překvapilo. Dokonce i nějaký balíčky tu mám. Ne všechno přišlo poštou, něco jsem dostal i na akcích, ale k tomu se dostanu. Takže doufám, že to natáčí dobře. Doufám, že mikrofon taky funguje. Já ho mám tady takhle, možná vy ho nevidíte, ale to je jedno. A vzhledem k tomu, že je toho takhle víc, tak jsem si tady dal práci a... a všechny jsem si rozbalil předem. Takže, se k tomu dostaneme, žádný jsem teda ještě nečet, jenom jsem je všechny rozbalil, abych to tady nedělal na videu 30 minut. Takže, začneme dopisama a dostaneme se k balíčkům a snad to bude fajn. Tak jo, první dopis, adresu zase zakrejt, tak je pro mě, nečekaně. A já to budu dávat takhle sem. Tak tohle, krásný obrázek od Alexandra. A tady dokonce odznak zakopání. Tak, děkuju moc. Tak, další dopis. Další dopis je od Martiny. To je aspoň, se to tady píše na adrese. Takže děkuju. Wow. Pozor. Aha. Tak moment. Tak napřed dopis. Krásně napsaný, vidíte ten rukopis. Wow. Ahoj Nakaši, sice tě nesleduju dlouho, ale i za ty 3 měsíce jsem si tě strašně oblíbila. Děkuju. Za tu dobu jsem viděla snad všechny díly z Undermine serveru, ze školy trolení a z kuřecího přistání. Taky bych ti chtěla předem pogratulovat 45 tisícům odběratelům, kterých dosáhneš určitě brzy. Už se stalo, ale je to taky tím, že jsem s tím trošku váhal. No, chtěla jsem ti poslat mého psa a nakonec jsem se rozhodla, že ti pošlu pár obrázků. Děkuju moc, tady jsou. Tak snad se ti budou alespoň trochu líbit. Tak, a tady ještě píše, omlouvám se, pokud ti dalo problém něco přečíst. Ne, je to úplně krásně napsaný. Nevím, jestli to vidíte dobře, možná se to ani nezaostřilo. Tak, tady jsou ty obrázky. Wow.
Takhle krásný obrázek. Wow. 9 z 10 slepic doporučuje na kaši. Děkuju, děkuju moc. A tady je mini na kaši. Taky moc pěkný obrázek. Děkuju. Tak, další dopis je z Prahy. A je tady napsáno PS neumím kreslit. A je tu nakreslená, já to tohle to můžu ukázat. Je tady nakreslená takhle Česká republika mapka. A je tady napsáno pro Kohoutka. Ano. A tady je nakresleno na kaši a já nevím vůbec, jak mě zabírá kamera, tak se omlouvám, možná tady budu máchat dopisama, možná je neuvidíte. Doufám, že to nezvorám. Tak. A wow. Tak tady je nějaký pohled. A. Mm-hmm. Tak je to od Petry. Ahoj Nakaši, jsi můj nejoblíbenější youtuber, sleduj tě od tvých 2000 odběratelů, to jo, to už je doba. Gratuluju ti k tvým 50 tisícům odběratelům, to ještě nemám, ale děkuju. Jestli můžu poprosit o tvoje dva podpisy na adresu vedle, tatuje. Pozdrav do videa, tak ahoj, ahoj Péťo. jo, Péťu a Domču z Pankráce, tak Péťu a Domču z Pankráce zdravím, ahoj holky. Díky Nakaši, PS moc mě baví na tebe koukat. OK, doufám, že myslíš na videu. Tak, další dopis. Asi se tady někdo snažil zapečetit. Doufám, že to není kde. OK, tady je napsáno nejdřív přečti, než dáš do videa. Tak, já to střihnu, přečtu si to a uvidíme, jestli to bude v pohodě. Tak, dobrý, jsou tu části, které nemám číst do videa, ale tato část tu asi můžu přečíst. Ahoj Nakaši, jsi můj nejoblíbenější youtuber a jenom díky tobě jsem začal natáčet. Sleduji všechna tvá videa, sleduji tě od té doby, co máš 2000 odběratelů, ale natáčet jsem začal až okolo Vánoc. Byl by se moc rád, kdyby si mě podpořil, můj kanál se jmenuje Fifilous Company a natáčím vlogy. Píšu to na počítači, protože to po mně nepřečte ani učitelka českého jazyka. K dopisu přikládám obrázek. Který? Je tady. Doufám, že to je dobře vidět, on je to takový tuškou. Ale moc pěkný obrázek a je to na nějaký náhledě, který jsem dával k nějakému speciálu, teď už nevím přesně k jakému, ale k jednomu z nich. Tak, další dopis je trochu tlustej, už vím proč, protože je to tady takhle složený, ten dopis. Takže, OK, tak, tady je obrázek a na zadní straně, myslím, že je to dobře vidět, je napsáno: Ahoj Nakaši, jsi můj nejoblíbenější youtuber, nejvíc mě o tebe baví série Spor, Nakašiho návody a Škola trolení. Tvá videa mě vždycky pobaví a každému dám like. Děkuju. Přeji ti do budoucna co nejvíce odběratelů. Děkuju moc. Napsal a nakreslil kody 007. Tak, pak je tady adresa. Děkuju. Děkuju moc. Děkuju kody. Tak, další dopis. Tenhle je ze Slovenska. Wow. Aha, OK, OK. Takže, ahoj Nakaši, jsi můj vzor v Minecraftu. Já nevím, jestli to mám číst česky, nebo on je to napsaný slovensky. A já, kdybych to čet slovensky, tak se tady strapním a nebude to pěkný. Hlavně série Nakašiho návody je velmi poučná. Hodně jsem se naučil z této série. Moje jediná prosba je podepsaná fotka. Adresu máš dole. S pozdravem fanoušek Gregor. Adresa, jo, adresa tu je. Já ale nemám žádný své fotky. No, nevím, nějak to vyřešíme, já se ti... Nebo ozvi se mi na Facebooku, jo? Napiš mi zprávu. Tak a je tu obrázek slepičky. Mojí krásný slepičky. Děkuju. Tak. Já jsem si to ani nevšim při rozbalování, ale... Tyhle ty dva dopisy vypadají skoro stejně. Ne, nevím, co jsem. Tak.
Už jsem si pomalu myslel, že mi přišel jeden dvakrát. Jo, vlastně, moment. Tady v tom ještě něco je. Látkový žvejkačky. Děkuju moc. Děkuju. Si požvejkám. Tak. A teď už se pustíme do tohohle. Tak. Ten je od Adama. A očividně taky ze Slovenska. Tak. Pojďme. Tak. Tak. Tady je obrázek. Krásný. 40 000 subs. Děkuju. To už bylo trošku před chvilkou, ale děkuju. Ahoj Nakaši, máš pěkné videa. Dal jsem ti odběr. Tvoje videa sleduju každý den. Gratuluju k 40 tisícům odběratelům, děkuju. A vpředu máš obrázek, doufám, že se ti líbí. A dvě věci, které chci, je podepsaná kartička a koment na moje video. Napíšeš dobré video, za pochopení děkujem. To už mi trochu skoro poroučíš, ale OK, OK. Podpísanou kartičku, nemám žádný kartičky. Napiš mi na Facebooku a podpis ti pošlu. Jo? OK. Možná. PS. Jo. Dobře. OK. Další dopis. Tak. Tam na kaši. To jsem já. Tak. Dáme tady obsah tohoto dopisu. Tak. OK. Tady je obálka. A tady je dopis. Tak. Ahoj Nakaši, jsi můj nejoblíbenější youtuber, už strašně dlouho jsem ti chtěla napsat a teď už můžu. Tak tady máš obálku s obrázkem, jo, a chtěla bych tě poprosit o podpis. Měj se hezky, Aneta. Ahoj Anet, děkuju za moc pěkný obrázek a dopis. Tak. Obrázek je tady. Moc pěkný. Slepičky tady. děkuju. Jo. Ale zajímavá obálka. Tak. A tady je toho docela dost. Tak, no. Wow. Okay. Tak. Přečtem si, co se píše v dopisu. V dopisu se píše obrázek. Počkat. Tak dopis je tady. Jo, dopis je tady. Ahoj Nakaši, už dlouho jsem ti chtěl napsat, jmenuji se Aleky, nevěděl jsem, co ti mám napsat, omlouvám se ti, že teď je to zas jiná barva, ale dopsala mi propiska, co? Moment. nevěděl jsem, co ti mám napsat, omlouvám se ti, že teď je to zas jiná barva, ale dopsala mi propiska. Jo takhle, už to chápu, on tady psal jednou propiskou a tady už psal jinou. Dobrý, nevadí, v pohodě. Zestručním to, aby to nebylo jako slohovka. Poslal jsem ti obrázek, doufám, že tě potěší. S pozdravem Aleky, přeji hodně subs. Děkuju Aleky. PS to, co ti teď napíšu, dnešní do videa. OK. Děkuju moc. Tak, tady jsou obrázky. Moc pěkný, na kaši. A tady je Slenderman. Děkuju. Děkuju, moc pěkný obrázky. Tady mimochodem je ještě nějaký dopis. To je nějaká básnička. Tenhle malý Nakaši Minecraft měl moc rád, tak založil si server, kam lidi přidával. Všichni ho tam mají rádi, točí Minecraft videa, ten server mají všichni rádi, jmenuje se Undermine. pěkná básnička. Ještě jedna věc. Tak nevím, co si o tom mám myslet, ale tady je nějaká známka. Nevím, jestli to vidíte, nebo jak to vidíte. Ale je tady napsáno sběratelská pro Nakašiho. Takže ta známka asi bude nějaká sběratelská. Teď se bojím na to úplně i dejchat, protože abych to nějak neponičil a vůbec... Wow, a ještě je tu jedna věc. Wow, to je bankovka státní československé, 100 korun československých. Jo, bankovka státní banky československé, 100 korun československých. Wow.
takovýmhle penězma se dřív platilo. Ani já nejsem tak starý, abych si to pamatoval takovýhle. To. Ale fakt děkuju moc. Děkuju. Tak. Opatrně na tohle stot. Nebo malý poklad. Tak wow, tak tady je. Tady je toho hodně. Tak. Vezmeme to postupně. Tak. Tady obrázek na kaši. Zase moc pěkný. Ty lidi, vy umíte tak pěkně kreslit. Já bych taky chtěl tak pěkně umět kreslit jako vy. To by se mi líbilo. Takže děkuju za obrázek. Tady. Tady je. OK, tady je. Nakaši? Teďko. Ahoj Nakaši, jsem tvá velká faninka a sleduju tě asi rok a půl. Nejvíc se mi líbí Undermine server a Spore. A doufám, že budeš mít hodně odběratelů. S pozdravem, Míša. A tohle ještě do videa. OK. Dobře, děkuju Míšo, děkuju. Takhle to můžu ukázat, protože ta věc, která se nesmí číst do videa, je tady schovaná. A tady ještě nakreslenou Nakaši. Takže děkuju Míšo, děkuju moc. Ještě tu od tebe jsou nějaký věci. Dva bombony, děkuju. To si dám ke žvejkačkám. A budu mlsat. Tak, jo, počkat, tři bombony. Tak. A 30 korun. Aha, OK. Tak děkuju, já tuším, že tam bude něco, že to bude souviset s tím, co bylo v té části, kterou nemám číst do videa, takže to si potom přečtu. Ale jo, děkuju moc. Donate. Ne, dobře, není to donate, určitě to je na známky nebo něco takového. Takže děkuju ti za dopis hlavně a za moc pěkný obrázky a děkuju za bombony taky. Já se jenom teďko kouknu, jestli to pořád natáčí, protože s tímhle mobilem neumím. A hned jsem to. Tak, vypadá to, že to natáčí, doufejme. Tak, a můžeme pokračovat. Tak, ty obálky se pořád zvětšujou. OK. OK. Tak. Obrázek, děkuju. To je obrázek z kuřecího přistání. Možná to není tak dobře vidět na kameře, ale je to ta scéna z té mojí lodi. Děkuju za obrázek a tady je vzkaz. Možná ho budu trošku luštit, tak se omlouvám. Nakaši. Ahoj Nakaši, posílám ti obrázek z kuřecího přistání. Promiň za kvalitu papíru. Jsem tvůj věrný fanoušek, já už nevím co říct, doufám, že se ti líbí. Nakaši. Jo, děkuju moc, děkuju. Bohužel tady není napsáno od koho to je, ale ty to víš, takže děkuju moc. Tak, další dopis. Má na sobě srdíčko, děkuju moc, srdíčko. wow. Tady je toho zase víc. Ahoj Nakaši, srdíčko. Konečně jsem se přemohla a napsala ti. Neskutečně mě baví Subnautica. Určitě pokračuj. Jsi náš nej-youtuber. Tvoje faninka Terča a Tom. Tak ahoj Terčo a Tome. Děkuju za dopis. Ještě tu něco. Tady je napsaná adresa. Tak. To radši ukazovat nebudu. Aha. A tady je ještě malinka tady na kaši. Děkuju moc. Tak, já ho dám tady k bonbonům, než mi to sníš. Tak. Aha, OK. Ne, pozor, tenhle jsem zapomněl otevřít. Takže, šmik. Tak, hotovo, už jsem ho otevřel trochu. tak, co pak je tady? Milý Nakaši, jsi můj nejlepší youtuber společně s Jirkou Králem, Mentem a Gamerem. Všechny tři kluky zdravím, když se na to asi nekoukají. Posílám ti nápis Nakaši a hlavu Nakaši.
Doufám, že se ti to bude líbit. Má nejoblíbenější série byla Kuřecí přistání a teď to je Spore. A je to od Emmy. Tak, tady vám to ukážu, jestli to vidíte dobře. Tak, děkuju. Wow. Tak, wow. Tady, ne, já nevím, jak to je dobře vidět, ale je to moje hlava z takových těch kroužků. Děkuju. Tady to dám. Tyjo, ale pozor. Pozor. Je to kompatibilní. Tak. Ještě je tu jedna věc a to je nápis na kaši. Děkuju moc. Tak, já to dám tady sem k ostatním věcem. Ještě je tu prázdnej papír. OK, děkuju moc za papír třeba. Ne, i za ten dopis a to. Tak, další obálka. Tak. Ale. Moc pěkný, je to spíš. Slepička tady. Je spíš takový balíček trochu. S bublinkovou folií vevnitř, takže wow. Tak napřed si vezmeme dopis. Ježmarja. Tak tady je slepička. A počkat, slepička má na sobě něco napsáno. Ahoj Nakaši, nevím co mám psát, takže to nebude moc dlouhý. Mám moc ráda tvoje videa, jsem tvoje věrná faninka. Zatím se mi moc líbí spor, promiň, jestli tam mám hrubky, nemáš? Poslala jsem ti také jeřába, takže tady píše ještě 998. Takže s tímhle, tím co je v balíčku, mi zbývá už jenom 998. A prosím, pozdrav mě Kačku, ahoj Kačko, a mé morče Fifinka, ahoj, zdravím Kačku a Fifinku, a našich 16 lepic do videa, a hlavně těch 16 lepic. Tak, otočit obrázek, jo, takhle, slepice. Tak, tady ještě další moc krásný obrázek, může to jde přečíst, jsou tam napsané moje série a moc pěkný obrázky, tyjo. Tenhle je moc pěkný. Děkuju moc. Tak, a tady ještě balíčku. Je zmiňovaný jeřáb, tak. Kdo by nevěděl, tak to je jeřáb zvíře, ne jeřáb, jakože ten stroj. Ale děkuju. A ještě... Cukrárna, tyjo. Děkuju moc. To jsem si ani nezasloužil, takovýhle dobroty. Děkuju moc. Tak já to dám tady k ostatním. A je tu poslední dopis, ono je to trošku už takový balík, není tady adresa dobrý. Wow, tady ještě na druhé straně tohleto, je tady napsáno, jasně, tady jsou taky vypsané moje série, a tady dole napsáno Nakaši je super. Tak, děkuju moc. A tady vevnitř. Je, tady na mě kouká nějaký kuře. Tady na mě kouká takový trošku spláclý kuře. Já ho budu muset trošku narovnat. Já mu dám potom operaci na umělý dýchání. Ale děkuji za kuře. Moment, ještě si tady musím kouknout na zbytek obsahu. Tak, jim dám napřed tohleto. OK. Tak. Obsah. Wow. Obsah. Dopis, obrázek, menší obálka, rebus. Wow, tenhle ten balíček má dokonce obsah. Wow, tak jo. Tak. Obálka. OK, tady už předepsaná adresa. OK. Obrázek, fajn, obsah nelhal. Tak, moc pěkný, děkuju. A
tady je dopis. Taky moc pěkný rukopis. Nazdar na kraši, jsem tvůj velký fanda. Sleduji tě od 4 odběratelů. To fakt. No dobře. OK, od 4 odběratelů. Jsi velmi pozitivní, ti myslím, že nějak nereaguješ na hejtry. No. Velmi tě obdivuju a myslím, že bys měl mít víc odběratelů. Děkuji moc. Nejvíce mi líbí tvoje série na Krašiho návody, jsi můj nejoblíbenější youtuber. Každý den, když přijdu ze školy, hned se mrknu na tvůj kanál, jestli tam není další video. Tak doufám, že tě tohle to video potěší, až ho uvidíš. I když vlastně teď už ze školy asi nepřijdeš, protože jsou prázdniny. Saga, měl jsem to udělat dřív. Mimochodem všem z vás přeju hezký prázdniny, pokud se na to koukáte a nečekáte až po prázdninách. To je jedno. Doufám, že se ti tento dopis líbil. Budu moc rád, kdyby si ho přečetl ve videu. A kdyby se tak stalo, prosím pozdrav mě, fandu, do videa. Takže ahoj, fando. PS... Jo, to jsou nějaký instrukce. Tady je ten rebus. Jednička. Když je kohout na střeše, na jakou stranu snese vejce? Dvojka. Když někdo zabije slepičku, co udělá na kaši? Za A. Zabije ho. Za B. Pomstí se. Za C. Spavne druhou. Já myslím, že všechno najednou. A k té jedničce, na kterou stranu snese vejce? No, já myslím, že na tu, na který... ne. Kohout nesnáší vajíčka. Co je na kaši? Za A. Mutant, za B. Slepice, za C. Slepičák okluk. Tak asi Cčko. Možná Ačko, možná se mutant. Takže, to byly dopisy a teď tu mám ještě nějaký věci, další balíčky a tak dále. Ale hrozně vám moc děkuju za ty dopisy, já to ještě proberu potom všechno, abych si to pořádně přečet a to, abych, protože teď se soustředím na video. A děkuju vám taky hrozně moc za tyhle si věci, jakože za bobony a za ty a taky moc hlavně za ty obrázky, takže děkuju. Tak, tak tady mám tuhle tu taštičku, nevím jestli. Dobře, budeme dělat reklamu Optik Zdeňka Depoltová. Reklama, nic za to nechci, nevadí. Je to jenom taška. Dostal jsem tuhle tu taštičku a dostal jsem ji na Roučou v Plzni. Je v ní takovýhle krásný obrázek. A tady taky Minecraft. Tady bylo na kaši, ale je to takový trošku vybledlý, ale nevadí. A je tu vzkaz. Ahoj Nakaši, jsi super let's player, tvoje videa mě strašně baví. Kuřecí sklepení bylo best, děkuju. V balíčku najdeš pár drobností. Kačka, v závodce Katy. Tak Kačko, Katy, ahoj, zdravím tě do videa a děkuju moc za tohleto, za tu taštičku, balíček. Tady je pokus o tvou hlavu na skinu v Minecraftu. Jo, tady. A v tom balíčku je ještě náramek. Moc pěkný, děkuju. Tak. Jenom jsem fandulák. Společně jsme tým snů. Pustý, děkuju. OK, tak. To byla ta taška. Teď mám ještě další balíček, tenhle ten balíček, protože tam, ten jsem dostal teď v Hradci na turné LP a pokud se podíváte tady zblízka, tak nevím, jestli to uvidíte, ale Haus mi ho počmáral svýma podpisama, takže Haus je jeden. OK. Takže dostal jsem reklamu na uzeniny. Anglická krkovička, kýta uzená, staročeská šunková cihla, zauzená, vepřová eurošunka. Debrecínské párky premium, OK. A tady je díra. OK.
Dobře, ale není to jediná věc, která je v tomhle balíčku. Ještě je tu... Slepice. To není napsáno slepice. OK. Tady je taková slepička. To dám tady ostatní. Tady jsou malinkatý kuřátka, nevím, jestli vám to mám ukazovat takhle, nebo spíš takhle. Tak, malý kuřátka, tak to dáme ke slepičce. Tady je kuře, moment. A možná i hopsa, já to teda radši nebudu. Dobře, tak. A načatej pytlík bonbonu. Žížalky. Děkuju moc. Když se trochu bojím, že načatej. No, asi si ochutnala třeba, nebo... Nebo ochutnal. Mám to risknout? Děkuju. Ne, dobře. Ne, samozřejmě si dám, akorát teďko je mi blbý tady jíst na videu. Tak, pak tady mám další věc. Dobře, tenhle ten obří balík. A je to vlastně krabice od vod. OK, tady něco je. Tady je krabička od čaje. A tady je napsáno Nakashi Junior. OK. Kapesníky! Ne, je tu vajíčko. To je prasklina? jo, vajíčko, děkuju. Možná, že už se klube. Tak já ho dám tady do pelíšku s kamarádama kapesníkama. Tak, dám to takhle sem. Děkuju za vajíčko. Už si asi vypěstuju dítě. Snad ne. tady je nějaký zakroucený dopis. Tak uvidíme, co tam je napsáno. Tak, už to bude. Tu jo. Ahoj Nakashi, jsme tví věrní slepičí poddaní. Aha, jo, děkuju kluci, děkuju. Prosím, dnes ti naše jména. OK. Balík obsahuje Nakashiho juniora, bohužel se už nevylíhne. Aha, OK. Namaluj mu obličej, jaký chceš a ukážu ve videu. OK, tady je Nakashi Junior, možná to vidíte, asi ne, tak se omlouvám. Tak, kde jsem to skončil, tady, tak, slepičí zob, tohle, tak moment, slepičí zob. Nejlépe se připravit mikrovlnce. Aha, pozor. Jo takhle, takže slepičí zob. Pokor. Má slaví. Děkuju moc, to si potom zobnu. Takže děkuju. A to bylo tamto. Slepičí oběd. Každá slepice má přece ráda žížaly. Aha, kyselý žížalky. Děkuju moc. Jo, vy jste na mě hodný. Tak. A slepičí značkovací kroužky. No jasně. Takže to je tohle. Tak to se možná potom o kroužku trošku. Takže
Takže tak. A speciální CD s mapou. Aha. Jasně, je tam ještě CDčko. A na něm bude nějaká mapa, tak já se na to určitě podívám. Tak jo. Děkuju moc, děkuju za ten obrovský balík. Děkuju. A za dopis a za ty věci a taky všechno. Děkuju moc. No a teď je tu poslední balíček. Wow. Trochu větší. Popravdě je i docela těžký. Se trošku bojím, co tam bude. OK. OK, číslo video. Ahoj Nakaši, sleduji tě od více než 2000 odběratelů a od té doby tě sleduji neustále a jsi můj nejoblíbenější youtuber. Děkuju. Strašně mě baví tvá tvorba. Máš úplně jinou tvorbu než ostatní a tím si originálně. Děkuju. Co se týče toho, co máš v balíčku, tak doufám, že se ti to líbí. A díky za to, co děláš, už přes rok a půl mě bavíš a já se ti chci odvděčit. Soukromý dopis máš na flešce. A pak je tady fleška. Wow. Tak já nevím, on ji asi bude chtít vrátit, ale určitě se podívám na soukromý dopis, ten teď číst nebudu, protože je na flešce. A děkuju moc. Tak. Wow. Tak za prvé. Tolik věcí. Dobře. Musím se uklidnit trošku. Wow. To je poštář. Pro Nakaše od fanouška. A tady je napsáno od fanouška Dextyho. Ježišmarja. Máme. Od fanouška Dextyho. Maria, děkuju moc. Tak, moment. Tak. Děkuju moc. Ježišmarja, tady toho je. Tak. Moment. Tofife? Děkuju. Ježišmarja. Jsi neměl takhle utrácet. Twix? Twix? A TV Twix? Děkuju. Snickers? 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 A potom ještě Snickers. Oreo? Monster? Už chápu, proč to bylo tak těžký. Ježišmarja, ať mi to nespadne. Monster. Uj, asi možná neměl dělat reklamu, ale děkuju moc. Ježišmarja, já budu tlustej. Půjdu trošku na mě. Budu tlustej. Pak je tady ještě Nutella. Guten Morgen mit Nutella. Für eine guten Start in der Tag, den wollen, nebudu číst německy. Protože to neumím. Wow. Šmaria. Pak je tady ještě jedna věc. Je tu normálně napsáno Nakaši. Congratulations for surpassing 50,000 subscribers. Wow. Děkuju moc. Ježišmarja. To je hustý. Bobšu. Mám svůj YouTube button. Ježišmarja, děkuju moc. Tak to je všechno z tady toho balíčku. Ježišmarja, chlape. Proč za mě tak utrácíš? Děkuju moc. Fakt opravdu
opravdu tobě i všem ostatním, co jste mi něco poslali. Wow. já jsem zase úplně nadšený. Tak to je všechno z pošty od fanoušků, ježišmarja. Já ani nezasloužím tohle všechno. Děkuju moc. A teď bych se chtěl ještě vyjádřit k tomu, proč teďko to trvalo tak dlouho, než jsem to natočil. A taky co se děje. Mám jednu špatnou zprávu, bohužel. Nevím, jestli je úplně špatná, ale jak jsem si založil PO Box, tak teď začínám mít trošku problémy s Českou poštou. Protože se jim nelíbí, že si nechávám posílat ty dopisy na jméno Nakashi. Nevím proč, z nějakého důvodu potřebuju, aby tam bylo napsané moje jméno. A to já úplně nechci, aby tam bylo napsané moje jméno. Takže mi ty dopisy prej jsou v pohodě. U dopisů je to v pohodě, všechno fajn. Ale u těch balíčků je to trošku problém. Takže já jsem to dělal tak, že jsem si ty balíčky nechal vyzvednout kamarádem, jenomže to se poště taky nelíbí a nevím, jestli mi to budou ještě nadále vydávat. Takže, bohužel, pokud mi chcete poslat dopis, tak je to v pohodě a budu moc rád. Ale pokud mi chcete poslat balíček, tak s tím jsou trošku komplikace a nevím, jak to vyřešit. Pokud mi chcete poslat balíček úplně mermomocí a jste si jistý, že mi ho opravdu chcete poslat, tak mi napište a nějak to vyřešíme spolu. Ale s tou Českou poštou už opravdu nevím, jak to udělat. Teď jsem to 2 měsíce řešil a pořád to nemá řešení, pořád jsme to nevyřešili. Je to bohužel tak, jak to je. Já doufám, že mě dobře slyšíte tady do mikrofonu. Takže jestli vás můžu poprosit, tak mi posílejte jenom dopisy, i když ty balíčky vyloženě miluju, vidíte to, co by tady přišlo za balíčky, tak mi je prostě Česká pošta nechce vydávat a varovali mě, že to budou posílat zpátky. Já s tím asi bohužel nic nenadělám. Pokud můžete, tak mi třeba předejte na nějaký akci, já budu hrozně moc rád, ale přes tu poštu to bohužel asi nadále nepůjde. Takže to je tak. A co bych ještě řekl na závěr? Ještě jednou děkuju společnosti, která mi půjčila tenhle ten telefon. Nějak se mi moc nechce obracet, ale budu muset. A doufám, že tohle video bylo fajn. Já uvidím až tak nějak zpětně, až budu editovat tohle video. A jaká byla ta kvalita, nebo jaká je, vy už to vidíte v podstatě celý video. Jinak telefon si ještě můžu nechat tak týden, takže si s ním budu ještě chvilku hrát a co jsem si s ním tak nějak hrál doteďka, tak je to super telefon prostě. Nevím, co víc k tomu říct. Je to Huawei P8, to už jsem říkal na začátku. Já nevím, jestli má cenu vám třeba házet nějaký odkaz se specifikacema toho telefonu někam do popisku. Teď, když jsem to řekl, tak bych to asi měl udělat, takže to asi udělám, takže pokud vás ten telefon zajímá, pokouknete se do popisku, dám tam nějaký odkaz na nějaký video, kde je popsaný něco o tom telefonu. A jo, ještě jednou děkuju té společnosti, co mi ho půjčila, jsem za to rád, protože jsem mohl aspoň takhle natočit tohle video s trošku, doufám, lepší kvalitou. A ještě jednou bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za všechny ty věci, které jste mi poslali nebo dali na akcích. Hrozně moc si toho vážím a je to pro mě hrozně pěkný, že mi něco takového vůbec někdo pošle. Takže děkuju vám moc a mějte se pěkně a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Tak, ahoj. Why did the chicken cross the road? 'Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free-range chicken.